Ahojte, já jsem Patrik 57 u dalšího videa a dneska je to nová série na mém kanále a to reakce na různé trailery, ale dneska jsem se vybral to. Pokud slyšíte něco mimo, někde trošku někde, prostě z dálky nějaké zvuky, tak je to buď morče, nebo že mám otevřený okno, takže je tady vedro a já chci, aby se to tady trošku provětralo, ale to neřešme. Takže je to nová série na mém kanále, že budu dělat reakce na ty trailery a jak jsem už říkal, vybral jsem si to, kapitola 2 a budu hodnotit oba dva trailery, i první trailer, i druhý. Tak jo, jdeme na to. Tak, jako já už jsem to viděl, ale i tak chci vám říct, co si o tom traileru myslím. A tady to trošku dám víc na hlas. Tak, jdeme na to. Jo, jinak trailer, ještě jsem chtěl říct, že mám přes Total Film, v popisku bude kanál a odkaz i na tohle video. Tak aby, jako kdyby náhodou jim nějak vadilo, že používám tady, že prostě jejich logo, tak aby jim to nevadilo, tak do popisku hodím jejich kanál i odkaz na toto i to druhé video. Tak jdeme na to. OK, yeah, Beverly. I used to live here. Won't you come in? It's the least I can do. Is it like you remember? Cleaner. Well, you feel free to look around while I get the water boiling. Your hair is winter fire. January embers. My heart burns there too. There you go. Some music. I do apologize. It gets so very hot here this time of year. It's fine. Well, you feel like you could just about die. But you know what they say about Derry. No one who dies here ever really dies. Good evening. Ty vole, tohle nestáším, tuhle tu část, čumte, zkuste se na tohle koukat hodinu a neusnete, prostě neusnete, to vám zaručuju, že když budete na tohle koukat hodinu, tak prostě neusnete. But tell me, how is it being back in Derry? It's good. Strange. Strange? Oh my. I had some cookies in the oven before you came. Stay right there. I shouldn't impose. I'm gonna... No. I insist. Your photos are lovely, Miss Kirsch. Are these your family? My father came to this country with $14 in his pocket. What did he do, Mrs. Kirsch? My father joined the circus. Ano, dal se k cirkusu. Co on tohle ten obličej může připomínat? Co tenhle obličej vám tak může připomínat? Úsměv vůbec. Ne, vůbec vám to nic nepřipomíná. Pokud ne, tak jste fakt nenormální. Ne, keď jsem tak každý neviděl ten film. Ale už jakože velký Pennywise vám říká, kdo tohle může být. Kdo asi. Tak jdeme dál. Ty vogo. To bylo nechutný. I was always daddy's little girl. What about you? Are you still his little girl, Beverly? Are you? Až mi z toho naskočila husí kůže, ty vogo. A teď se to stopl zrovna v akčním momentu. Ale nevadí, jdeme dále. Me and the Losers Club has officially begun. We can do this, but we have to stick together. Ne, lidi, já jsem vám chtěl ukázat, proto se to tam stopoval. Sakra. Znáte tohle herce, pokud ne, tak to už není samozřejmě. Kdo zná Marvelovky, tak to musíte znát, protože ten herec hraje Charles Xaviera. Charles Xaviera, tak.
A jako nevím, jak se jmenuje ten herec, což mě trošku mrzí. Zjistím si to a příště to budu vědět, jestli příště vůbec nějaké bude. No. No, tenhle herec teda hraje Xaviera a jdeme dále, takže slavná osoba. We can do this, but we have to stick together. Hello. Tak a tady bych to mohl stopnout, protože jak vidíte v kinech od 5. září, takže komu je víc jak 15 let, běžte na to, doporučuju dobrý film, viděl jsem už jedničku a těším se strašně na dvojku. Má to má to prej, co jsem to řekl vůbec, nevím už. Má to prej být od 15 a vejš, no prostě do 15 je nepřístupno. Ale to ještě já přesně nevím, zatím to tam je psané na internetu, takže pokud to bude, tak rozhodně na to jdu, protože jak víte, no ne všichni víte, já, no mě je prostě víc jak 15, pár dní po 15. No, tak to je teda vše, to bylo celý trailer na to kapitola 2, ale byl to první trailer a já ještě ukážu ten druhý. Takže lidi, mám nachystanou To kapitola 2, finální trailer, zase od Total filmu, zase bude v popisku videa, teda v popisku pod videem, prostě pod videem v popisku, kurňa, bude tohleto odkaz na tohleto video. Tak jdeme na to. A jinak tenhle trailer jsem také viděl, ale jak říkám, chci vám ukázat, jak se mi to líbí. První trailer byl super, až na konci se mi líbilo to, jak udělali ten Pennywise a pak jenom nazdárek a bylo to prostě. No, tak jdeme ohodnotit náš druhý trailer na to kapitolu 2. Something happens to you when you leave this town. The farther away, the hazier it all gets. But me, I never left. I remember all of it. Jinak, jak tam bylo řečeno, já nikdy neodešel, to říká právě ten Černoch, jinak je to Mikey, je to ten menší, prostě černý Mikey. Prostě Mikey, toho, co tam v jeničce, no to nebudu, nesmím spoilerovat, takže nic nebudu říkat. Ale každého, jak je to ten z klubu, z té šťastné sedmičky z klubu smolářů a byl jeden z nich, prostě byl šikanován, tak jdeme dál. A morči tam neběhej, kurňa. We made an oath. Swear? If it isn't dead, if it ever comes back, we'll come back to you. We didn't stop it. Pennywise. The clown. We can't let it happen again. To muselo bolet. A je tam clown. To je bylo to. Sedm a dvacet let a měl se někdo volal, ty vogo. No nic, zavolám naspátek. Sedm a dvacet let. Kurňa, vidět. To se mi jak nelíbí, to se mi jak nezdá. Že to je jenom nějaký optický klam a dopravdě, že on to má takhle. Ale prosím, že to je optický klam, tohle, co tady vidím.
To je hnus. A... No. No, Eddie se trošku zbláznil. Tohle je jinak Eddie, ten astmatik. A 27 let, jak víte, podle knížky, ti, co četli knížku, ti, co viděli film, ví, že po 27 let se to vždycky to vrátí. Ten Pennywise prostě. Že na jeden rok to vyleze a na 27 let to zaleze. A pak to zase vyleze. A pak se to oživí. Tak jdeme dál. I dreamt of you. I craved you. I missed you. We need to finish it. For good. I've seen all of us die. It consumes us from the inside until we don't have a choice anymore. You lied. Jak tady můžeme vidět, tady je zase Georgie, ale zdá se mi to, ale nevím to jistě, ale že ho hraje jinačí herec. Nevím to jistě, ale myslím si, že to je jinačí herec, protože ten obličej je trošku jinačí, ale možná je to ten samý, jenom prostě je to 2 roky od prvního filmu, takže jako vyrostl, že, a možná účes se změnil a prostě vyrostl, je starší, nevím, kolik má doopravdy, možná 11 a ty má 14, já vím. No, jdeme na to. Lidi, toho se si nevšim. Kde to bylo? Co to je? Jako určitě to bude to, ale co to je doopravdy, jako vidíte ty zuby a to je jak nějaký Gloom z Hobita, kurňa. Tak a tady to stopnu. Takže tohle byl druhý trailer na to kapitola 2 a je to strašně super, ty oba dva trailery jsou pěkné, líbí se mi ale víc ten druhý trailer je takový více hustý, takový akčnější na to, že to je jenom trailer a bylo to super, líbí se mi to, těším se, až to bude v kinech a už jenom stačí čekat, je škoda, ale že to je na začátku. Vy víte čeho, nechci to říkat se, nechci to připomínat, jsou prázdniny, fakt to nechci si připomínat. Víte na začátku čeho, takže. To je teda vše, snad se vám tahle ta reakce líbila, pokud ano, dejte lajky, koment, odběr a uvidíme se u dalšího reakčního videa nebo jináčeho videa. Jinak jste si mohli všimnout, že mám tričko Lamu, Fortnite, Victory Royale. Není nějaké nové, jenom se mi líbí to, co se dal na sebe. A jinak je to fakt, ještě jednou říkám, je to super, těším se na to. Stephen King, prostě nejlepší spisovatel hororu. Prostě těším se na to. Tak teda. Čau. Už vím, co napíšu do slohovky o prázdninách. You